flowers in the pond. Non c'è quel. Takže po 10 jsme asi detaily probrali před týdnem. Dále opravu. Já bych si chtěla zeptat, jak bude vyřešeno právo cizí stavby na cizí pozemku, protože s novým účastním zákonem už to není možné, když bude pozemek jako takzvaného právo stavby, který má charakter nemovitosti, to je pravda, to znamená, že se může prodávat, může se zastavovat, je na tom určitou, ale jestli s tím nebude v rámci být dotace nějaký problém, protože ta stavba nebude toho příjemce té stavby. Ten příjemce bude mít pouze právo stavby, tak jak tohle bude ošetřeno. Protože jsem to konzultovala s právníkem na katastru a ten řekl, že se ještě nejedním tezi, že zapsat cizí stavbu na cizí pozemku, aby byla cizího vlastníka, se s ní pouze ustavit, kde bylo stavební povolení vydáno 31.12.2013. Což tady zjevně nebude. Takže jenom mě zajímá, jak to bude ošetřeno a aby nebyl problém s tou dotací. Zrovna, pokud bylo to už v tom úvodnění, pokud bude přiznaná dotace, takhle jinak, začnu od skutečného začátku, pokud bude, jak si bych řekl, ta smlouva poskytnutí finančního podílu tady odsouhlasena a tělo výkonného to dostane dotaci, posle, tak se uzavře příslušná smlouva, která okrává stavby, ta bude vložena do katastru a současně s tím by byla uzavřena další smlouva, kterou by se ta stavba, která bude z těchto prostředků poskytnuta, převede na městskou část po uplynutí doby, která je povinná, aby ta stavba pořízená v dotace zůstala ve vlastnictví příjemce dotace. Ale ta stavba nikdy nemůže být ve vlastnictví toho příjemce dotace, to občanský zákon nevymožuje. On může mít pouze právo stavby. Tomu poskytovateli dotace tahle věc nevadí. On potřebuje mít doklad, že má ten stavební, v tom případě jednota, právo stavby. Dobře, potom má. To bude zapsaná hned. Bude zapsaná, ale stane se součástí pozemku. Bude majitelem stavby bude městská část. Po kolonaci té stavby. A té sokou bude mít právo stavby. Nebo leda, že by se stalo, že by městská část dala sokou ten pozemek do tým. Ale prostě stavba se stává součástí pozemku v momentě kolonaci. Na to mnohem bude. Nebude muset schválit, že mu někdo cizí postaví stavbu na jeho pozemku. No to poskytuje tu dotaci, takže... No, sice poskytuje, ale... Na modré hlavy. Magistrát. Aby se nezjistilo, že to nejde a dotaci nám nesebrali. Máme, Sokolu. K tomuhle tomu. Magistrát dostal všechny materiály, které vyžadoval, včetně prohlášení o tom, že pokud bude dotace, tak všechny ty souhlas s tím finanční harmonie a podobně, čili v této době poskytovatel dotace má veškeré informace, které máte vy nebo my dostáváme, aby buď rozhodl o tom, že tělovýchodno to dostane nebo nedostane dotace. Víc k tomu nemůžu říct, nic k tomu ani nevím. Žádost byla podána se všemi doklady, které po konzultaci, když jsme tam byli, nám ten donátor, ten poradce odborný, si dal. To je všechno. My jsme, že široká veřejnost taky bude v pohodě, že nám to dají. Děláte, kdyby to bylo jenom jako pro ten Sokol? To a priori to není jako pro Sokol. To vy hledíte, protože musíme hledat problémy, kde nejsou, pokud nejsou tě vytvářet. Takže základní... Já jsem si chtěla si pokud to magistrátu nevadí, já jsem chtěla mít to vadilo, tak nám tu dotaci nebo tu žádost nepřijme.
Nicméně teda základní bod toho usnesení je, zdali je tu nízká část poskytneme těch 20% investičních nákladů. Takže kdo je pro? Je tělovýchovnou jednotou, respektive je sdružení občanský, to je první příloha, druhá je orientační výpis katastru nemovitostí o vlastnictví těch pozemků, na kterých se to týká, a ty budou přiloženy k té smlouvě po vytištění z katastru. Jestli tohle je problém, škrtneme příloha. Dvě strany. A žádnou přílohu. Dobře, škrtáme přílohy a v textu bude čili článek 1, poslední věta, bude vše v katastrálním výpence, ale zprávě je uvedeno ve výpise s katastrálním nemovitostí. Ne orientační výpise. Výpis je veřejně dostupný ve veřejně dostupném serveru. A druhá je oprávnění občanským sdružením podle listiny z 12.12.2000. Rozškrtáme příloha číslo 2. Ano. A já si dovolím teda přečíst celé to usnesení znovu. Já jsem se teda Článek 1, poslední věta v bodě 1 je, jak je uvedeno ve výpise z katastru nemovitostí z KN, bez přílohy. Bod 2, škrtá se v závorce příloha číslo 2. Škrtá se to, co je v tím? Vše v závorce. Ta příloha číslo 1. Ano. Jo, jedna příloha, když se škrtá v závodce, a v Žínská 3. Jo, tak. No. A kdo to někde ještě jedí? Já bych se rád co mohla mít proti návrhu usnesení. Že bychom nechali usnesení, které jsme odhlasovali, to znamená, že se odhlasovali
20% maximálně však, ale že věci, nebo že smlouva bude ještě upřesněna, protože mě tenhle text připadá na tolik vágní a bylo by tam potřeba spousta věcí doplnit, že jako úplně s tím textem nic smlouvy nesouhlasí. Souhlasím s 20%, ale s tím, že se musí doplnit a vycizelovat ten text i smlouvy. Ale je to proti nám, nebo... Mám to, že jsme na nic času to nedělal, teda. Spíš se pokusíme se orientovat v té smlouvě, teda o těch úpravách. Předchozí hlasování bych prohlásil rozmatečné a hlasoval bych znovu. Ještě tam potřebujete něco? To proti návrhu. No, jako je to můj návrh, já si myslím, že se má hlasovat to proti návrhu. Já neříkám, že bude schválený, já říkám, že by se o mě měla hlasovat. Si dáme rozdělení, proti návrhu. Že zastupitelstvo městské části souhlasí s finančním podílem dotačnímu titulu, který máte ve výši 20% investičních nákladů, nejvíce však 645 000. Bude poskytnout v případě poskytnutí dotace na výstavu hlavní postavení investorovi a zatím středníkem. Detailní smlouva bude následně předložena ke schválení mostu úpravství. To je smlouva mezi TJ Sokol a městskou částí Praha-Libence. Já jsem přesvědčen, že ta smlouva už tam nejší nemůže. To třeba tam nejde. Teda, že si mohu, schvaluje věcný obsah. To znamená, neschvaluje znění, ale věcný obsah. To je ten rozdíl. A otázka zní, jestli ten Sokol k té dotaci, k tomu získání, náhodou nemá jako podmínku právě ten souhlas s tím věcným obsahem. Aby náš souhlas jenom s tím 20% příspěvkem a tak dále nebyl málo k tomu, co potřebuje Sokol na tom magistrátě tam přiložit. Toho mám. Teďka obavu. Přiložilo, když už to na magistrátě. Tam je předloženo všechno, co bylo potřeba. A ta smlouva je součástí, nebo jak ta smlouva je součástí toho, co bylo předloženo na magistrátu? Ne, tohle je smlouva pro nás. To znamená, že by se dá do úpravy následit. Protože dotace se poskytuje Sokolu, ale na pozemcích magistrát, které máme svěřeny, tak tato smlouva má zajištěné jakýsi zajištění vztahu Sokol obec, protože obec zajišťuje těch 20%. Aby ten Sokol neudělal pomohy. O to mi právě ne, jako, aby to, že tady není podmínky, jako jestli to bude pro Sokola, jak moc tam budou. Ale my dneska schválíme 20% a příští zastupitelská smlouva nepodepíšeme. Myslím, že to takže asi. Nemůžu. Takže se na příští zastupitelství bude schvalovat finální text s přílohama a řešení. Pak má smysl schvalovat finální text, to tím bude to možná v reálném čase. Asi tak, ano. Takže pokud jsme teď schválili těch 20% a těch 30%, tak to v podstatě stačí, ne? To potřebujeme pro ty naše potřeby, nebo potřeby Sokola. Vlastně ano. Já bych rád se viděl, teda, že jsme schválili tu podstatu té smlouvy, respektive věcný obsah. To, že ta smlouva bude takhle znít. Já myslím, že proti tomu asi bude těžko měnit. Přílohy jsme vyškrtli, protože teda výpis katastru asi je velice jednoduchý si,
si obstarat nebo ověřit si, že víme, o čem mluvíme. A výpis občanského sdružení taky není problém. Takže. A co, byl smutný? Ne. Myslím, že mám neskudnou. Prosím tě, padnou tady proti návrh, že bychom schvalovali 20% věcí mocá smlouvy, ne, ale někdo. To si nemyslím, že je to správně. Já říkám, že to musíte signout. Můžeme schvalovat, ale nemajde. Já nevím, mě se přijde zbytečný. Já bych se dohodnete, já bych se jenom zeptala, jak to hřiště bude využitelné, teda pro veřejnost. Pro veřejnost. Stejně jako tělocvična, že jo, asi... To znamená, že tam bude nějaký rozpis a bude se to objednávat a platit. Ne, že to bude volně přístupný nějaký. Předpokládám, nemusím to nebude se to podívat. Já se chci tady si v té smlouvě, protože... Ale jste to to právo stavby v tom návrhu smlouvy na 50 let, ono se smí dělat maximálně 99, což je téměř vlastnické právo. Já se nevím, že ani pochodno nebude využito prakticky, ale je to takový číslo, který vypadá, no, prostě, je to půlka. No. Je tam něco s otazníkem, tam nejde ale však na 5 let, tak jako aby jsme nechvalovali smlouvu s otazníkem na tom, To v té závodce škrtněte. No, tam samozřejmě to nemůže být dotazováno. Jo, to byl pracovní text, k tomu jsme předpokládali při tom jednání s tím poskytovatelem dotace, že tam je podmínku a v ní splníme samozřejmě, to je logicky, že jo. Takže co? Ještě na 20%, který nám do 5 let předají, jsou to ty formálně. Já přečtu teda, jestli dovolím přečíst znovu ten návrh usnesení. Zastupitelstvo města se svou věcným obsah smlouvy mezi té Sokol Litence a městskou částí Praha Litence k zabezpečení finančního podílu investora tělovýchovné jednoty Sokol Litence tam. Sokol Litence k dotačnímu titulu na výstavbu a rekonstrukci sportoviště Zbůstka 2A1, to je označení toho dotačního titulu, magistrátu hlavního města. Finanční podíl do 20% investičních nákladů, nejvýše však 645 tisíc, bude poskytnut v případě poskytnutí uvedené dotace od hlavního města investorovi, to je Sokol Litence, pro stavbu víceúčelového hřiště na pozemcí 651 652 v roce 2016. Ochrana majetku, financí a majetku městské části bude zajištěna zástupci městské části ve výběrové komisi, investorským dohledem a kontrolou provedených prací a fakturace. Jestli tam chcete v tomhle něco doplnit, samozřejmě lze. V této chvíli. Neumím, že ještě nic jiného. Tak to je... Takže já bych učil hlasovat teda znovu, protože... No, já jsem to prohlásil zmatečný předchozí hlasování, už se bylo doplněno, takže kde je pro změní, jak bylo předloženo a po druhé? Takže všichni. Všichni.